Ahoj, máme tady 31. prosince, konec roku. Já jsem chtěl vyjet jako vždycky na Silvestra, ale bohužel, jak vidíte, napad sníh, takže to bohužel úplně nevyšlo. Sněžilo teďka poslední 2 dny, takže včera solili, navíc ještě jsou nějaký -3 stupně, takže pěkná zima, pěkně fučí, jak vidíte i asi, takže jako masakr. Takže bohužel bez motorky, jenom takhle jsem jí vytáhl před barák. I tak vám každopádně chci popřát co nejlepší do nového roku. Rok 25 pro mě byl docela na prd. Doufám, že byste ho měli super, že jste si dali nějaký výlety a užili jste si ho pořádně a samozřejmě doufám, že ten příští rok bude mnohem lepší. Když tak pro zajímavost napište mi do komentářů dolů, co na příští rok chystáte. Jaký chystáte výlety třeba do zahraničí, jestli nějakou Itálii, Albánii, nevím, Rumunsko, cokoliv, co máte v plánu, nebo případně pořízení nové motorky. Sválně se podělte s náma se všema a chci vám všem poděkovat, všem opět, kdo koukáte na moje videa, kdo je lajkujete, kdo je komentujete. Je to hrozně velká podpora, fakt si toho vážím, moc to pro mě znamená, takže jako fakt si toho vážím, opravdu děkuju a budu rád, když v tom setrváte i nadále, budete koukat dál. Já se budu opravdu snažit, aby ten příští rok byl lepší. Věřím, že bude víc výletů, že nám zase třeba nějakou Itálii nebo Rakousko s touhle skvělou motorkou, že vyzkouším zase víc nějakých motorek, určitě budu zajíždět nějaký bavoráky, takže z toho budu taky točit videa. Doufám, že si půjčíme nějaký jiný značky, určitě možností je hodně, akorát spíš ten čas, ale doufám, že se k tomu dostanu, natočím nějaký videa. Případně mi napište, co byste chtěli, třeba nevím, nějaký třeba test motorky, nějaký výlet, nějaký tip. Jo, budu rád samozřejmě. No a za mě asi všechno. Takže nic moc nezbývá, doufám, že jste dostali pořádnou nadílku na Vánoce a přeju vám ještě jednou opravdu vše nejlepší do toho nového roku. Hodně štěstí, hlavně toho zdravíčka, protože to je opravdu, jak víme všichni, docela na prd. Ještě jak onemocní, nebo si něco zlomí nebo tak, že jo, tak najednou prostě vypadnete asi měsíc, 2 prostě mimo, že jo, což v té naší krátké sezóně v České republice není nic moc. Tak jo, takže všechno nejlepší, držím všem palce a mějte se, díky moc, mějte se, ahoj.